daných, které se objeví v tomhletom roce. To, co potřebujeme dál, je příprava krizového balíku opatření pro finanční sektor. Celá řada věcí se tady musí zrychlit, celá řada pravomocí musí být přidána regulátorům a musíme mít v ruce nástroje, jak rychle pomoci ohroženým institucím. Podobně prosazujeme fiskální výdajovou stimulaci a stabilizaci příjmů. To je to, čeho už jsem se dotkl předtím v tom zastavení reforem. Musíme mobilizovat příjmy na jedné straně, ale na druhé straně je nutno stimulovat poptávku v ekonomice. Bez toho se nedostaneme žádným způsobem dál. Potřebujeme stimulovat vývoz, potřebujeme stimulovat infrastrukturní a výrobní investice. Je nutno posílit investice do energetiky a investice do životního prostředí. Uvědomme si, že opět se jedná o prostředky, které jsou k dispozici. Například ČES má dlouhodobě připraveny kumulované prostředky i projekty na obnovu tepelných elektráren a samozřejmě již několikátý rok vyzýváme vládu k tomu, aby se pustila do výstavby dalších jaderných bloků. Konečně potřebujeme zřídit restrukturalizační instituci. Celá řada podniků se během tohoto roku dostane do určitých obtíží. Ty obtíže mohou být finanční nebo poptávkové, ale to, co je velmi důležité, do těch potíží se dostanou podniky, které jsou jinak naprosto zdravé. V okamžiku, když jim nepodáte alespoň kousek záchranné ruky, tak se připravíte o budoucí bohatství země. Je to něco, k čemu musíte mít připravenou instituci, která tu ruku bude schopna podat. Je zapotřebí dále investovat do sociálních sítí. Není to nic nového, je to standardní doporučení v tuto chvíli Mezinárodního měnového fondu, protože tak, jak vypadá výdajová křivka domácností, je zcela zřejmé, že prostředky, chceme-li povzbudit poptávku, mají být dány tam, kde určitě budou utraceny a kde, prosím vás, i z morálního hlediska dopadnou na půdu, která si to zaslouží. Až doposud jsme i my, ten sociální systém, stavěli tak, že jsme v období konjunktury a že potřebujeme, aby poměrně drsnými prostředky ten systém motivoval lidi k práci. V tuto chvíli na zhruba rok a půl upadnou do té nezaměstnanosti lidé, kteří celý život poctivě pracovali, měli relativně vysoké příjmy a budou mít téměř nulovou perspektivu toho, aby získali nějaké další zaměstnání. Ten systém v tuto chvíli praská. Konečně požadujeme důslednou antimonopolní politiku, protože není rozumné, abychom pokračovali s takto vysokými cenami energie a dalších produktů. Žádáme konečně účinná opatření proti lichvě. Tak to je letem světem těmi opatřeními, které mají samozřejmě konkrétní podobu a která se týden od týdne dále vyvíjejí. Děkuji za pozornost. Bohuslav Sobotka. Asi si všichni uvědomujeme, že vláda je tváří tvář vůči krizi zcela pasivní a možná i dokonce bezradná. Nám za týden začíná schůze Poslanecké sněmovny a na jejím programu není jediný bod, který by tam vláda předložila a který by se týkal nějakého byť dílčího opatření, kterým by čelila dopadům finanční a hospodářské krize. My jsme se jako sociální demokraté proto rozhodli, že předložíme, a to do konce měsíce února, do legislativního procesu konkrétní skupinu změn zákonů, kterými bychom rádi reagovali na dopady finanční krize, kterými bychom chtěli především za prvé tedy posílit sociální stát a za druhé stimulovat, podpořit hospodářský růst v tomto těžkém období. Naše návrhy jsme formulovali již velmi přesně a podrobně. Během následujících dnů budou rozpracovány do paragrafovaného znění a předpokládám, že do konce února předloží skupina poslanců sociální demokracie, pravděpodobně tedy celý náš poslanecký klub, novely příslušných návrhů zákonu a budeme se snažit o jejich prosazení v Poslanecké sněmovně a také v Senátu.
Samozřejmě jsme připraveni o těchto návrzích jednat. S ostatními opozičními poslanci jsme připraveni o tom jednat také s vládními poslanci a budeme se snažit pro tyto naše návrhy získat maximální politickou podporu. Dovolte mi zmínit alespoň ta nejdůležitější opatření, která sociální demokraté navrhují. Za prvé jedná se o prodloužení podpory v nezaměstnanosti u osob do 50 let ze stávajících 5 na 6 měsíců. Chtěl bych připomenout, že ještě na konci loňského roku platilo, že tito lidé mají nárok na vyplácení podpory po dobu 6 měsíců, ale od 1. ledna letošního roku ministr Nečas a vláda prosadili zkrácení vyplácení podpory na 5 měsíců. Musím říct, že my jsme pravděpodobně jediná země na světě, kde vláda tváří tvář riziku zvýšené nezaměstnanosti reaguje způsobem, že zkrátila vyplácení podpory v nezaměstnanosti. My také navrhujeme, aby po těch prvních 6 měsíců lidé dostávali až 80% svého předcházejícího příjmu a rádi bychom také těm lidem, kteří se budou rekvalifikovat, kteří budou pracovat na svém dalším vzdělání, umožnili prodloužit pobírání podpory ze 6 na 9 měsíců. To bude skutečně toto prodloužení podpory, ale podmíněno aktivní účastí v rekvalifikačních programech. Chceme prosadit znovu zavedení dávky v nemoci první 3 dny v rámci nemocenského pojištění ve výši 25%. To je stav, který tady platil do té takzvané reformy veřejných rozpočtů. Chceme také rozložit stávající plán deregulace nájemného do delšího časového období. To znamená, nekončil by v roce 2010, pro rok 2010 by se provedl příslušný výpočet zvýšení jednostranného maximálního zvýšení nájemného. Ten by se rozdělil na 3 části a rozložil by se postupně až do roku 2012. To znamená, 1/3 v roce 2010, 1/3 tohoto výpočtu v roce 2011 a 1/3 až v roce 2012. Naším cílem je, aby skutečně deregulace byla sociálně únosná, aby nedostala v této složité hospodářské a sociální situace do problémů větší skupinu občanů. Naším cílem je také provést úpravu systému zelených karet. V tom systému, který prosadila stávající vláda, má náš úřad práce čas jenom 30 dnů na to, aby obsadil místo, uvolněné místo zaměstnancem z tuzemska, pak už je možné na toto místo dovést agenturního zaměstnance. My chceme, aby se ta lhůta pro úřad práce prodloužila alespoň na 60 dnů, protože si myslíme, že bude skutečně naléhavé primárně řešit tuzemskou nezaměstnanost, až teprve následně dávat možnost zaměstnání zaměstnancům z jiných států. Rádi bychom zavedli další pásmo u daně z příjmu. Víte, že dnes je pouze sazba 15%, kterou jsou zdaňovány všechny příjmy bez ohledu na jejich výši. My to jako sociální demokraté dlouhodobě kritizujeme a jsme přesvědčeni o tom, že by lidé s extrémně vysokými příjmy měli mít možnost podílet se na financování opatření proti krizi, na financování posílení sociálního státu, že by to byla hodný projevem solidarity těch lidí s nejvyššími příjmy, těch nejbohatších, s těmi s nižšími a středními příjmy. Proto navrhujeme u těch, jejichž příjem překročí 1,2 milionu korun ročně, to znamená zhruba 100 tisíc hrubého měsíčně a více, aby bylo zavedeno druhé pásmo daně z příjmu ve výši 30% ze superhrubé mzdy. Navrhujeme také, a znovu to tedy předkládáme, návrh na snížení nižší sazby DPH z 9 na 6 %. Toto je dočasné opatření. Rádi bychom stimulovali spotřebu domácností tím, že touto formou zlevníme potraviny, zlevníme léky, zlevníme výstavbu nového bydlení, zlevníme jízdné ve veřejné dopravě, zlevníme vodné a stočné, prostě celou řadu položek, které by se mohly pozitivně projevit v oblasti vyšší spotřeby domácností. Dále navrhujeme, aby se daň z příjmu právnických osob již dále nesnižovala, tak jak to navrhuje vláda, a aby zůstala na úrovni, do které byla ještě v roce 2008, to znamená do 31. prosince loňského roku, to jest, aby sazba této daně z příjmu právnických osob zůstala i v příštím období na 21%. Současně navrhujeme zvýšení slevy na dani u daní z příjmu, což by znamenalo snížení této daně u všech poplatníků. Náš návrh je, aby se ta základní sleva na dani na osobu zvýšila o 3 600 korun na rok, s tím, že by toto opatření platilo dočasně 2 roky, rovněž abychom stimulovali poptávku a spotřebu domácností. Rádi bychom také zvýšili ochranu zaměstnanců ve firmách,
které se ocitnou v insolvenční situaci. Jde nám o to, abychom rozšířili nároky těch zaměstnanců, na jejichž mzdy již firmy nebudou mít finanční prostředky oproti stavu, který platí dnes.